nejsme produktivní a myslím si, že to dneska deklarovali ty nájezdy. Po všechny čtyři utkání tam bylo maximální nasazení a velká obětavost, to jsou určitě momenty, které nás zdobějí a určitě pokud by tam nebyli, tak nejsme schopni bodovat. Jsou tam a ač po bodu, tak prostě sbíráme ty body. No. Vítě Bílek ještě nemá potvrzenou transfer kartu z Kazachstánu, takže ještě nám nastoupí. Nepočítám, protože je víkend a na svazu to zřejmě nikdo nepotvrdí. Nebo ze svazu, my potřebujeme tu transfer kartu z Kazachstánu. Dneska se nám nedohrál zase Honza Rudovský, takže další hráč mínus. Šaháme už do první ligy a uvidíme, kam to půjde dál. Moc vás mrzí to vyloučení Tomáše Kuhlíka v závěru. No, tak samozřejmě hrajete přesunovku 4-3, nemělo by se to stávat. A mrzí to hodně, protože to je možná moment, který to mohl, třeba by to nerozhodl, ale mohl to rozhodnout. No.